Tak humor pomáhá ve spoustě svízelných situací. Ale ono je to taky podle prostředí, to záleží. On jinak vypadá soustružnický humor a jinak vypadá sranda ve válce v první linii, ale ten základ je vždycky stejný. Když ten den přežiješ a můžeš si v zákopu odložit flintu, tak je ten smích dost osvobozující. Já jsem tohleto poznal na misi v Afghánistánu, kde jsem se byl podívat za klukama. A naši vojáci v té době tam procházeli, zjednodušeně řečeno, dost těžkou životní situací, a to se předně postav a dělí tam klauna, že jo. Jenomže my tam neskoušeli představení spolu, protože já tam byl sám. Takže my jsme tam s těma elitníma vojákama naskoušeli toho mýho Ivánka kamaráda a bylo to neuvěřitelné. Ten večer, kdy připluli kapříci do Bagrámu, ještě jsme tam narychle spíchli kapelu a míci mi půjčili nějaký bubny, kluci hrát uměli, kytary měli svoje, aparát nám půjčil nějaký feldkurát spojenecký. A byl to fakt báječný večer, začalo se to lámat, ta nálada šla nahoru a ten humor to prostě nějak všecko zlomil. Aspoň pro ten večer. Já jsem pak ležel na ubikaci, oči jak dorty, a říkal jsem si, tak ty starý asi nebyl zbytečný, člověče. Takže ne. Tak humor asi celou situaci nezmění, ale člověk aspoň přijde na jiný myšlenky, rozptýlí se. Možná nabere sílu, aby mohl dál čelit realitě, ať je jakákoliv. Tak se teda humoru nebojte, ani v těžkých dobách.